Hodonín. Vítejte v Hodoníně, který leží v srdci Slovácka, v rovinaté krajině jihovýchodní Moravy. Do mysli obdivovatelů se region zapsal jako oblast kvalitního vína, folkloru a živých tradic. S nalezištěm ropy a zemního plynu v 50. letech minulého století se zjistilo, že odčerpávaná voda je léčivá, což následně vedlo k založení lázní. Unikátní jodobromová solanka se považuje za nejkvalitnější vodu svého druhu v Evropě. V moderním lázeňském komplexu se pacienti léčí z onemocnění kloubů a páteře, Bechterevovy nemoci, artrózy či poruch kardiovaskulárního systému. K léčbě se využívá množství balneologických a rehabilitačních procedur, například jodobromové koupele, masáže či zábaly a tělesná výchova, která se provádí ve vodoléčebném pavilonu. Léčebné terapie doplňuje nabídka wellness a beauty programů. Přímo ve městě lze navštívit unikátní muzeum naftového dobývání a geologie, patřící mezi jedinečné svého druhu u nás. Zavítat můžete také do muzea hodonického rodáka Tomáše Garriga Masaryka, zoologické zahrady nebo galerie výtvarného umění. Slováckem můžete putovat pěšky i na kole, strávit příjemný pobyt na historické plavební cestě Baťově kanálu, zažít vyhlídkové plavby výletní lodí Konstancie. Dále lze doporučit výlet k mlýnu ve Starém Poddvorově, k památníku Mikulčice Valy, do skanzenu lidové architektury ve Strážnici, lednicko-valtického areálu či na barokní zámek Milotice. Také na gotickou tvrz v Čejkovicích a zříceninu Cimburg, rozhlednu Bukovanský mlýn či na Salaš Travičná. Mezi přitažlivé lokality patří taktéž Čertorie, Čejkovické špidláky a chráněné krajinné oblasti Bílé Karpaty a Pálava. Lákavý je soubor vinných sklepů Plže v obci Petrov. Jedinečnou atmosféru hodonínských lázní a Slovácka dotváří i řada folklorních akcí a festivalů. Už víte, do jakých lázní pojedete letos na dovolenou? Zvolte lázně Hodonín s unikátní léčebnou vodou a typickým folklorem moravského Slovácka. Spot je spolufinancován Evropskou unií z integrovaného operačního programu.